chcete umět létat? Můj sen to byl vždycky umět létat a on se mi vlastně splnil, protože v józe se létat dá. Dnešní lekce bude zase docela taková krátká, ale za to intenzivní. Pojďme se posadit na nějakou pohodlnou podložku, ale podklad je pevný, to vždycky říkám, není to postel ani matrace. Hezky se narovnám zádech, otevřu ramena, takže je posílám dozadu a dolů. Silný střed těla, džnána mudra, spojím palec a ukazováček. Vytáhnu se energeticky nahoru, celý, jako kdybych vůbec neseděla na zemi. Nadechnu. A s výdechem zavřu oči. Dáme si tady jenom pár nádechů, výdechů, abychom dosáhli pratyahary, zvnitřnění. Aby nám šlo létat, potřebujeme být sám v sobě, sama v sobě. Hluboký nádech nosem. A výdech, obrat dovnitř, jako kdybych se s každým dalším výdechem vracela sama k sobě. Cítím vnitřní klid a harmonii. S nádechem otevírám oči a podívám se jenom nahoru do nebe, do stropu a s výdechem povolím bradu dolů a rozkývu hlavu jemnými půlkroužky ze strany na stranu. Než se do toho pustíme, tak jenom ještě rozpohybujeme trošinku energii v těla. Spojím se dech a pohyb, takže nádech jde na stranu. Výdech jde zpátky na střed. Nádech druhá strana. Výdech zpátky na střed, zastavím dole, s nádechem zvedám paže pro potu, prsty za hlavou, jenom si přitáhnu bradu dolů, záda zůstávají hezky rovná, nádech, výdech skrze záda, výdech skrze záda, uvolňuji napětí. S dalším nádechem zvedám hlavu, otevírám oči, podívám se nahoru, nádech přes srdce, otevřu se tomu, co je, výdech povolím, naposledy nádech a s výdechem povolím paže za záda. Budeme ještě trošinku potřebovat doprotáhnout ty paže, otevřít ramena. Takže nádech, hezky otevírám hrudník směrem nahoru, paže jdou jemně nahoru. Já vám to ukážu takhle ze strany. Takže nádech, ty paže jdou trošinku nahoru, hrudník dopředu a výdech povolím. Silný střed těla, takže se nebortím v bedrech. Nádech a jsem tady. Výdech povolím. Ještě vepředu propletu dlaně, ven nadechnu a s výdechem vykulatím. Schovám hlavu mezi paže a pár nádechů, výdechů skrze kulatá záda. Nádech, ta záda se mi rozšíří a vydechnu skrze záda pryč ven. Nádech, vracím zpátky nahoru a položím si dlaně před sebe. Jdeme na to. První pozice je pozice brány, bakásána. Takže pomalinku přecházím do pozice kočky na všechny čtyři. Do brány půjdeme z pozice střechy, takže vzadu přetočím prsty do podložky, hezky zatlačím do dlaní, otlačím se dozadu a stavím první střechu psa hlavou dolů. Malinko si prošlápnu pravou levou nohu, to prošlapávání už umím, já jsem to vysvětlovala. Vysvětluju to i ve svém programu 10 dní s jogou. Co to znamená, když prošlapuju, když se protahuju, že otevírám taková ta stuhlá, temná, zamrzlá místa. O nic jiného nejde. Váha dozadu, dlouhá rovná záda. Nádech, půjdu na vysoké špičky, váha dozadu, pokrčím si kolena a šlápnu těma nožkama trošinku blíž k těm pažím. Pokrčím si nohy a pokrčím si i lokty. Velmi důležité. Často vidím takhle ty natažené paže, ale to je až druhá verze, to je jestřáb a to dneska dělat nebudeme, to je trošinku těžší. Takže tady mám pokrčené lokty. Takže říkám ještě jednou, tady důležité pokrčené lokty a ještě se podívejte zepředu, jak mi ty kolena nebo ta kolena hezky míří do strany. Jo, takže nemám takhle třeba někde vstuclé dovnitř. No a teď jenom se zhoupnu, opřu se holeněma o tricepsy a zhoupnu se na palečky. Výdech, prošlápnu dopad. Jenom se začnu houpat. Nádech, stoupnu na palce. Výdech, prošlápnu dopad. A takhle se houpu. Nádech, výdech. A pak zkusím, jestli mi náhodou nepůjde, zvednout jedna nožka a zhoupnu dozadu. Potom druhá nožka a zhoupnu dozadu. No a pak se zkusím, jaké by to bylo, kdybych opravdu uměla létat. Jsem vrána. Tak, dýchám v té pozici, pokud mi to nejde, hlavně nešvihám. Není to o švihání, je to o lehkosti, o vnitřní síle a o dechu. Pojďme ještě jednou zkusit, buď to se zase houpu hezky na ty palečky a dolů, jenom se na to nacítím, anebo zkusím pomalinku zpátky vyletět a vracím zpátky. Pomalinku se znova odkročím do střechy, do psa hlavou dolů a do mukošvaná sána. Čeká nás druhá poslední pozice, letící albatros. Pomalinku zvedám levou nohu nahoru, nebo pravou, to je jedno úplně. Zvednu si ji hezky, protáhnu, zahýbu prstíkama nahoře. Váha dozadu, dýchám skrze tu pozici, nádech. Jsem tady a výdech pomalinku. Koleno jde z vnější strany, tady se dotknu tricepsu, opět si krčím oba dva lokty,
a zkusím vzlétnout do pozice letícího albatrose. Tady je důležité to, že ta strana, kde mám tu nataženou nohu dozadu, tak ten loket je opravdu v těle. Je to trošku taková masáž vnitřní. Já si myslím, že to je velmi dobré se masírovat takhle vnitřnosti. Pozor, až mi ten loket nečouhá zase ven, jinak to bude velmi těžké. To, jestli dopropnu i tu postranní nohu nebo ne, je samozřejmě volitelné. Důležité zase je, že potřebuju mít ten takový ten vznes nahoru, lehkost a samozřejmě jde. Pojďme na druhou stranu, odkročím si zpátky do střechy a s nádechem zvedám pravou nohu nebo prostě tu druhou nohu nahoru, zase to zacítím. Hezky zahýbu těma prstíkama, jsem tady celá celý. Hluboký nádech, výdech skrze tu pozici, váha dozadu, dlouhá rovná záda. Nadechnu a s výdechem to pravé koleno k pravému lokti k tricepsu. Krčím si oba dva lokty, nadnesu se a můžu vyletět nahoru. Tak, zkouším si to dál a dál. Ty pozice jsou o lehkosti, o radosti. Neberu to moc vážně. Pokud vám to nejde na poprvé, rozhodně si z toho nic nedělám. Zkouším to dál, má to být zábava a má to být hra. Pomalinku si potom posledním albatrosovi znova odkročím do té střechy. Nadechnu se v ní a s výdechem krčím kolena a na chvilinku zbalím do pozice dítěte. Čelo na zemi, paže podél těla, dlaně směrem nahoru. Tři hluboké nádechy, výdechy. A potom s dalším nádechem se pomalinku překulím zpátky. Klidně si tentokrát lehnu do pozice embrya, uzbalím se do klubíčka a na chvilku jenom spočinu. Pozice bezpečí. Řeknu si v duchu, bezpečí mám sama v sobě, sám v sobě. Líbilo se vám toto video? Pokud ano, jsem velmi ráda a vřele vás zvu do mého programu 10 dní s jogou, kde budeme dělat toto a mnohem víc a především si budeme říkat, jaký vliv mají asány jednotlivé na náš život. 10 dnů, 10 témat a 10 způsobů, jak převést jogovou moudrost do každodenního života. Moc se na vás těším.